Čau, já jsem Fubit.cz, dneska tady máme Brawl Stars, už je tady Megapick, takže jdem na to, pojď. A už se otvírá, tak jdem na to. 104 blingů, to není moc, 504 coinů, to je mega málo, ok. 210 powerpointů a máme tady 13 dropů, tak to není tolik, ale první teda je Epic, ok. Tak jo, pin na max, ok, to není špatný. Super rare, tak tady nic není. Prosím, aspoň nějaký brawler nebo skin, to by bylo dobrý. Dobrý, tak tady už vidím, že nic nebude. Tady je to Megapigu. Tak, kamo, plus. Pojď. A 50 blinků, to není špatný. Ty vole. Pojď. Ty vole. Kamo. Ne, já to se... Epic, a pojď mi fik aspoň. Ty vole. Ty vogo, kámo, reálně? Prosím, vole, poslední čtyři, nebo poslední tři. Epic, tři epiky. OK. Tři epiky a jinak samý rare a super rare. To není normální, kámo. Hoši, sorry, ale tohle prostě není reálný. Tohle prostě není reálný, takže prostě, vole, odinstaluju si tu hru, ty vole. Nazdar.